No, ale viděl jsem někde v takovém nějakém rozhovoru nebo někde větu, která mě zaujala z vašeho rozhovoru, že člověk by měl mít taky volno. Jo, to si myslím. A to si já taky myslím. No. A to je úplně mimo dobu a čas tohle dneska říct. No úplně. Protože všichni dělají kariéry a když mají volno, tak cvičí, aby byli ještě silnější a pak zase se vracejí do práce. Ale myslím si, že v tom je něco ohromně podstatného, že člověk by měl mít taky volno, protože život je jenom čas, jako to je hlavní veličina. No právě. Dá se to propracovat nádherně. A všechno je strašně rychlý. No. A je, přesně, no jak říkáte, že vlastně jako mám pocit, že se... Ne, to jste řekla jako, vy, to jsem měla. Ne, to jo, ale je, že všichni cvičí, aby byli ještě silnější, že to je strašně jako na výkon všechno orientované. Na výkon, že vlastně na výsledek. Na výsledek a, výsledek a na soutěž. Pak, no, na soutěž no. A ta se uplatňuje na sociálních sítích, kde se ukáže, tak přesně. Už to mám. No, a ty druhý, my dosáhnul taky, jsem toho. Ne, ty druhý dělají, že to mají taky, pak mají depresi z toho, že to falšujou, takže pak se to zhádá. Ale myslím si, že volno je opravdu důležitá součást života a že člověk by si na něj měl koncepčně myslet. Je to tak a já se přesně o tohle to snažím. Já taky. Že jo? A to je, ale a okolí, to. Mně to taky docela jde, ale okolí na mě tak jako zakoukává, tak samozřejmě chápu, že s ohledem na můj věk si můžu dovolit nějaký volno, ale je tam takový zahlížení, jakože to je rezignace, nebo to já říkám, to není žádná rezignace. Ale já nemusím furt něco dělat, no, přece. Já teda musím říct, že vlastně já taky, jako já si vystačím sama se sebou v té soutěži a k tomu ani nepotřebuju sociální sítě, protože vlastně bojuju jako přesně, že si řeknu, že vlastně po čem toužím je zastavit se a mít čas být se svýma dětma a jenom jako koukat, jak plujou mraky a takovýhle věci. No to my jsme zažili při covidu nedopatření. No, to jo, ale ten covid mě totiž na to vlastně hrozně přivedl, jo. Protože jak se všechno zastavilo a najednou to prostě nešlo a nebylo to, tak my jsme byli na chalupě a přesně jsme takhle jsem ležela s holkama na trávě a koukali jsme se a říkali jsme, který mrak má tvar jako co. A já jsem se rozbrečela a říkala jsem si, teď já nebejt toho covidu, já bych tak to vlastně nikdy vůbec takovýhle věci jako nezažila. Jo. A to se nechci vůbec rouhat. Já vím, že to byla těžká doba a spoustu ano, lidí to je pravda. Prožívalo strašně těžké věci, ale tohle bylo opravdu nějaký pozitivum pro mě, pro můj život, který to přineslo a říkala jsem si, že si prostě takovýhle okamžiky budu jako vědomě budovat pro ně prostor ve svém životě. A to já, je pravda, že já k tomu měl inklinace už trošku předtím, ale když byl covid, tak Ivanka viděla poprvé v životě jaro den pod ní, říkala, že to je hit roku. No. Protože byla fascinovaná. No, to je fascinující. Teda je pravda, že takhle den pod ní to nešlo nikdy předtím. To jako člověk opravdu té práce musí mít práci, aby mohl nějak vyžít. Ale ten covid to zastavil a vlastně my jsme to jaro také sledovali, byl to úžasný zážitek. Druhá věc je, že se mi zdá teď strašně zábavný být na venkově, protože já jsem tam objevil jednu věc. Mě jako poměrně dost lidí zná, to není žádná zásluha, to když děláte tohle, to tak vás znají. Ale na tom venkově, já je znám taky. Jo, to je pravda. Jo. My jsme tam na tom všichni stejně. No jasně. Oni mě znají, ale já je taky. Jo. Takže jako tam to není takový, kdo to je, nebo to byl tenhle, ten blbec televize. Jo. To tam odpadá, čili to je další. Vaše fanča chce žít na venkově a ten hlavní důvod, který uvádí, je, že se tam všichni znají, že to právě není to má, jako, že jí vadí, když vlastně potkává lidi v domě a ty lidi se nebavějí mezi sebou. No. A říkala, na venkově všichni, tam se všichni zdraví a vždycky se spolu jako zastaví a popovídají. No a pak tam ta inovace přinesla nové věci, které na venkově dřív nebyly, tak víte, co je pošta v Praze, že jo? Link, znamená číslo 213 máte a oni dělají devítku. A link, no asi máte, no tak tady budu do smrti už. Ale teď my máme tam ty zásilkovny a tyhle ty různý. A my třeba máme zásilkovnu v hospodě. Fantastický. Takže já, když mě přijde sdělení, že mám zásilku, tak mám radost. A říkám, tak já budu muset pro zásilku. No a to může být výprava na půl dne někdy.
Jako v té Praze. Ale prožiju to daleko líp. Je to kvalitnější. No, známe se tam, ona mi to dá, všechno to proběhne v klidu, já si k tomu dám ještě v oběd. Jako má to řadu pozitivních věcí, to setkání té moderní technologie a těle těch procesů s tím životem na tom venkově. Ten venkov to zvedlo. Je to tak? A město naopak často trpí právě tím, když byl covid, tak město vypadalo divně. Venkov vypadal relativně pořád normálně. Stejně. No a tak si myslím, že bude víc takových změn a že máte pravdu v tom, že člověk má mít volno, protože je to taky smysl života. Mít volno. No jasně. No ne, jasně. Furt, jako. Ne furt. A hlavně, ono je to nějaký strašně rychlý. Moc se zrychluje ještě. To právě. A ty děti strašně rychle rostou. A já jsem si říkala, že přesně ta Fanny, já nevím, třeba za 2-3 roky mi řekne, že už vlastně jako nemá tolik zájem se mnou vídat. A co já pak budu dělat? Pak vlastně zjistím, že jsem propracovala ten čas. Tam vás čeká milá věc, to už já v tom jsem zkušený, že to, jak si interpretují děti dětství, je jenom na nich. To se bojím trochu. No, já jsem se toho nebál a pak jako žasnete, protože oni vám řeknou, jaký to dětství bylo. Uh-huh. A vy nemůžete říkat nebylo, oni řeknou, to je moje dětství. Jo, čili tam se dočkáte toho, že oni vám popisují to dětství, který jste u toho byla a vy žasnete, jak ho interpretují, ale nemůžete jim to upřít. No to jsou její dojmy. Máma naše taky někdy pláče, když interpretujeme s bráchou svoje dětství. No to mý rodiče taky, že jo. Tak a měli jsme velký diskuze o tom. Jo. Tak to jako začne velmi brzo, u holčiček asi ještě dřív. No a pak přijde druhá fáze, že se tam objeví ten frajer, že jo. No. To si myslím, že tatínek bude mít. No to jsem se chtěl zeptat, a jak je na tom David s tím letím, protože pán Bůh ví, proč mě dcery nedal, protože kdyby skončili všechny doma. Není doma, není doma. Jo. A jdi do hajzlu hlavně, no. Ne, není doma, a žádná není doma. No. A letos už nebude doma. Myslím si, že David Kliďas, že ty chlapce budou čekat velice podobné odpovědi po zazvonění. Jo, myslím, že jo. Můj otec jsem byl úplně nemocný. Nechtěl vůbec, aby chodili s klukama ven. Vůbec. No, jsem zvědavá, ale jako teď jsem nedávno slyšela Fanču, jak si povídá s nějakýma svýma staršíma spolužákama a říkala, no to je Maty, to je můj čtvrtý už kluk nebo pátý. Říkala. Ale ona to má fakt jako přátelství. A no, říká doma. Davidovi říkala, že to je přátelství. U nás pak to bylo tak, že ségra, když telefonovala, tak matka dělala, protože byl ještě telefonní přístroj, tak matka šla otírat ten přístroj, aby nebyl zaprášený na ten hovor. A pamatuju se, že ségra provokativně probírala antikoncepci do toho hovoru. A říkala, mně se zdá dobrý ten Steril, nebo Antigest a takový. A matka, která otírala telefon, říkala, nejlepší je Persil. Takže ono se to pak promotá s pracíma práškama. Ne, tak to jsou takový bezradný, ale tam jsme bezradní, rodiče jsou bezradní. No to je strašný, jsem vůbec nevěděla, že to jako nebude vůbec v mý moci to nějak ovlivnit. Já jsem si myslela, že je budu moc nějak jako víc mít na ně vliv a oni na mě úplně prdějí. No ne, tak a čím více budete pokoušet, tak tím to bude horší, slepější, to už jsem pochopila. A do toho jsou ty sezónní takový ty bonusy. Si pamatuju, kdy jeden ze synů přišel k obědu a tady měl kruh v nose. Ty vado. Byl jako bůvol, že jo? No. Tetování. Cinkalo to. A já jsem si říkal, musíš to, nesmíš nic říct. A díval jsem se na něj a dělal jsem jako, že mě to nevadí, že máme bůvola u oběda. A on ještě dělal, jestli to vidím jako, a já dělal, že kroužky v nose nevadí, ale vevnitř jsem si říkal, já bych ti to vyral. A honil do hajzlu. No a dělal jsem jako, že No. Tetovačky taky, no, tak tetování dneska už jako, když nejste tetovaná, jste v podstatě jako naha.
Je to tak, Fanny ještě pořád zatím říká tetovánky. Tetovánky. To se mi moc líbí. No, pak... no ale aby tetovánky pak nepřišly, no. No, přijdou, asi přijdou tetovánky. No, tetovánky no. Přijdou, v tom se nedá zabránit. Tak jako oni mají ty svoje práva dneska, ty děti, že jo, jako ještě větší, než mývali. No tak jako se to jenom útrpně snáší a snažíte se s nima být za dobře. No jo, je to tak, no. Je to tak. No a prosím vás, co teď budete hrát? Já teďko budu hrát. Teda kromě divadla, tam zkoušíte, ne? Ne, my jsme teď doskoušeli, my jsme měli před měsícem premiéru Richarda III. Aha. Který ho režírovali režijní duo Scooter. A my jsme, to bylo zvláštní, my jsme to začali zkoušet vlastně někdy na začátku ledna. A s tím přišli kluci právě s tím titulem. A já jsem si říkala, tak to je zajímavý, jak je napad zrovna ten Richard. Taková, jako vlastně jsem nějak nenacházela tam žádnou spojitost. No a pak 24. února. To všechno začalo a vlastně jsme četli ten text a říkali jsme si, hele, to není možný, to je furt stejný. To je furt stejný. No. A Richard je povedený. Richard je povedený a všechno to tam je. Je to tam úplně vlastně všechno popsaný. No. To je kruťárna dobrá. Strašná kruťárna. To by dneska asi už taky byl problém, protože v rámci všech těch trendů, které jsou, by to možná neshledali jako... Dostatečně korektní. Korektní, nebo... no. Takhle, Richard je nekorektní. Richard výrazně. Je velice nekorektní postava. Nekorektní postava. No a film nějaký? Jo, já jsem natočila s Alicí Nelis v létě film, který se jmenuje Buko a měl by mít premiéru na konci září. Aha. A já doufám, že bude hezký. Jo. Jo, ten scénář tak líbil byl krásný. Se vám? No mně se líbil moc, no. Pak se mi moc líbil ten scénář. Nějaký koník tam? Nebo... Koník, no, Buko je kůň a on je to vlastně příběh starší paní, která se svým starším mužem se odstěhuje, doktorka, žili ve městě a odstěhují se na venkov. Mm. A... ona najednou na tom venkově, ačkoliv to nebyla ona, kdo inicioval tenhle ten přesun, tak zůstane sama bez Aha, toho muže. A jo. Teď vlastně jako řeší, co s tím svým životem tam udělá. Aha. A je, vlastně je to o tom, o čem jsme se bavili. Je to o nějakém zastavení, je to o tom vlastně, že člověk začne přemýšlet nad tím, do jaký míry ten život vědomně někam posílá, jak si ho užije, co vlastně chce, čeho se bojí. Takový ty věci, co řešíme všichni. Aha. A já tam hraju sousedku, týhletý paní, která má poruchu autistického spektra. Aspergerův syndrom. Tu hrajete vy? Tu hraju já. No. To je docela zajímavé. Já jsem byla úplně šťastná. Já jsem hrozně něco takového, nějakou takovou roli chtěla hrát vlastně od dětství. Co a vy to teď mydlíte, Marto, jako oštěp? Teď zase Aspergerův syndrom, to jsou takový zadání, ale tak jsou to výzvy všechno. Jo, jsou. No, to by mohlo být hezký. Já doufám, snažili jsme se. No, je pravda, že ne, každý, když se snaží, má garanci, že jsem hovoril, ale u vás se to dá předpokládat. Děkuji.
Vy byste měli dostat Otec roku nějakou cenu nebo něco takového? Tak nevím a, na to. A paní, když takhle jede, kam ona jede? No, kde byla? No, mě to tak zajímá, jako dálka, víte, dálka. Aha, no, byla... Ty kokos. Najprv ta svatba, teraz toto nie, no, byla v Taliansku. No, tak to ještě jde. A mysleli si, nejezdí, víte to, někde jich Afriky, nebo tak. Já, to nie. Dálky, že jo? Tam už tak ta zatiaľ nie. To je taky pravda. Uvidíme, čo bude neskôr. No jo, tak vy vlastně, no, už táhnete třetí rok pomalu, že jo? A loni byla dvakrát, jo? Jo. A tento rok ide třikrát. Letos už jde třikrát? Ale je, raz bere aj malou. Počkejte, když je moc zle, co je moc zle? No, že keď už fakt, že už tak neposlucha, že už tak si prostě dám panáka. Niekedy spraví veľa vecí za sebou tak zlých, alebo nie, že tak teraz, nechcem, aby si človek predstavoval jak Frankensteina, alebo čo. Ale proste, že keď už naozaj je taká, že sa nevie mestiť do kože, tak aby som to zvládol iba. No a tak, aby ste neskončil ako alkoholik potom. Že by ste pak řekl, byl blbej rok letos, no. Ne, tak dávám si pozor, zase nepijem často. No, ale vy jste vyrůstal na Petržalke, nebo kde, že jo? A to bylo vždycky takový, jako o tom byly různý fámy, takový a onaký, ale vy to budete vidět líp než asi já, protože vždycky někdo říkal, nebo lidi z Petržalky, někteří říkali, že to je výborný, nebo že tam je takovej pravý život, druhý zase říkal, že tam je to hrůza. Mm-hmm. Tak já, keď jsem byl malý, jsme se tam nastěhovali v nějakom 85., tak bola Petržalka taká vyhlásená, že boli tam drogy a to si pamätám, ešte sme sa hrali so strikačkami v piesku a tak. Ale... Čili nejaké drogy tam byly asi. Jo. Ale zase potom, keď už som vyrastal, tak mňa otec viedol veľa k športu, čiže ja som není ten typ, ktorý by repoval o tom, že vychovala ma ulica alebo tak, lebo ja som moc von nechodil, ja som mal dvojfázové tréningy, školu, takže mňa toto obišlo. A vy ste také trénoval, a co ste dělal za sport? Ja som hrával futbal. Futbal. Uh-huh. A šlo vám to? Ako, tak vedel som behať, ale ako vydržal som behať veľa, ale boli lepší odo mňa, preto to asi nehrám už. No ne, takže vy ste bol takový dítě, ktorý vyrústalo spořádanie vlastne. Áno, áno, áno. To je taky zajímavý. Ale to není nutná podmínka pro repera nebo speváka. Nie, ale tak nie, je krajšie, keď ten reper povie príbeh, že jo, tak ulica. Jo, že ako. Čo, jasné, no, než keď, čo poviem, že tréningy a potom domov o 19. Jo, a taky sa o tom blbie spívá. No. Bo sem na tréningu, no. Ono to taky nezní, že jo. To je takový nespěvný. No ale, prosím vás, vy dneska teda, když však jste zpěvák, tak stejně musíte jít docela v kondici, ne? Zpíváte, to je fyzicky? Tak snažím se být v kondici, ale teraz těto dva roky, čo boli, tak jsem z něj trošku... No jo, to trošku, no, to jsme všichni trošku, no. Říkají tak v průměru 5-6 kilo, no. Já jsem dal 10 asi. 10, no. Ono je to jistější, Bůh ví, co bude na podzim, no. Já, ano, vlastně, hej. A tak snad nie, no, snažím se to zhádzovat teraz. Jo, no tak ale nejlíp to schodíte při koncertu, ne? No, alebo s tou malou, keď jsem celý den. Jak to? Vy, když jste celý den s malou, tak hubnete? No tak za ňou utekať všade. Už jsou také vodítka, ale to nemáme. To jsem vám chtěl říct, jsou takový způsoby, že se dá na chvilku jako... No, priviazať. No. Ne, tak nech beha, len ona je taká, že všetko skúša, ničeho sa nebojí a ja sa bojím za ňu, tak idem s ňou a teraz sú vlastne tie detské kutiky, no. Kde sú všelijaké tunely a ona chce, aby som tam lozil s ňou. A vy tam lezete s ní? No, idem, kde sa zmestím. No, to na to není dělaný, aby se to tam nerozbil těm dětem. No, na trampolínu nemůžem, ale, no. Ale jinak pohodě. No ne, ale to je strašně namáhavý takhle pořád s tím dítětem. Právě protože to je psychicky namáhavý, protože člověk furt má strach, že se praští nebo něco. A takhle v těch 3 letech to je takový věk, kdy to dítě je pohyblivý, ale těžko se s ním někdy jaksi domlouvá, že jo? No to hej, no, je pohyblivá, těžko se dohovára. No ale
vy teda ráno vstanete a jdete udělat snídaní jako pro sebe a pro ní. Jak ona se jmenuje? Nelly. Nelly, no, jste to říkal. Ano, ano. No tak ráno, keď se zobudí, tak ju vezem, akože chodí už do školky, ale dávám ju len na pol dňa. Aha. Lebo chcem druhou tu polku s ňou stráviť, čo deti rýchle rastú, tak chceme s nimi byť. Potom akože večer si hovorím, že koľko som ju tam mohol nehať celý deň. Ale potom zase to nelutujem, lebo však jasné, že ju ľúbim. No tak to bude. No ne, ale tak to ji odvedete do školky, pak ji vyzvednete po obědě. 12:15 idem pre ňu. Jdete pro ní. Jste takový pořádný, že jo? To je zajímavý. Já musím mít všechno usporiadané. Jo, to je zajímavý. A jako třeba i oblečení a tak? No, teraz, kdybyste šli hore do šatně, tak mám všechno naskladané pěkně. Připravené přesně. To je ale až divný, jako. Tak je, ale já jsem potom kludný. No mě to znervozňuje bordel, ale furt ho dělám. No, já... Mě hrozně leze na nervy a furt dělám další. A musí přijít třetí, jako síla nějaká, která to srovná, mě se udělá dobře. Ale já neumím, já to ani neumím skládat. A tak jsem vybral takovou, kde se nenadává a je vlastně o tom, volá se to, že nejsem ten pravý. Paradoxně to ľudia od nás chcou, aby jsme to hrali na svatbách. Jo, chtějí to na svatbách? No, nejsem ten pravý a nejsi jediná. A ne, toto se volá nejsi jediná, sorry. No a je to o tom, že já, keď jsem se rozišiel, tak s takovou jednou, čo jsem mal před manželkou, zlaté dievča, všetko okej, no neklaplo, tak mne všetci hovorili, o takú si už nenájdeš. A ja hovorím, však preto som sa rozchádzal, lebo takú ani nechcem si už nájsť. Všetko, a tohle mne zaujalo, zlatý dievče, všechno to neklaplo. No. Jak je to možný? No tak proste sme boli nejakú dobu spolu a asi to ochladlo. Ako... Jak ochladlo? No, proste, že ako už... Ako vy ste vystydnul, ne? Tak ale myslím, že já jsem vychladol, no. Jo. Vychladol, alebo. Takže chudák zlatý děvče. Ale tak ona se rychle zase pozběrala, ona. Jo. Jak to víte, vy jste ji sledoval? Ne, ne, já tak a... mladá, tak to... Hned byla pryč, jo? No, ona, ano. To by jsme tu byli dlouho. Jak to? No, tak to je... Každý rozchod je taká dlhá story většinou. Jo, takhle, no to jo, to já nechci, že bychom to probíhali. Ne, mě jenom zaujalo zlatý děvče všechno, ale rozpadlo se to. No. Ano, tak já jsem mal jakože dobré děvčata předtím. Jo? Aj, len jsem mohl. A kolik dobrých děvčat jste měl předtím? Asi tak. Jakože vzťahy? No vztahy. No tak já nevím, čemu říkáte vztah. Když je to přes 24 hodin? Ne, vzťah. Tak dajme tomu, že jsem mal... Pět vzťahů. Pět vztahů, jo. Takých, že... Za ten rok nebo za dlouho? Nie, nie, od alebo možno 7. Dajme, že od 20 rokov, že 7. Možná 7. Tak dejme 10, ale... Můžeme. Je to s rezervou. Tak dajme 10, no. Od těch 20, jo. No tak kolik vám to vychází na rok vztahů? Ty kokostá. To je... No keď už jsem byl v 35 s manželkou, no, už potom som iné vzťahy. No tak to je 15 vzťahy. Let, 7 vztahů, 2 roky, 1, no, 1,5, no. A je tam jeden bol seznamování. 4, jeden bol aj 5, potom bol pol roka. Jo takhle, že to bolo nerovnoměrný jako. Áno, nemal som to presne, že teraz. Jo, ale... To je september, tuž koniec. Ne, ale vy působíte dojmem, že vás to jako nedevastovalo, neničilo. Tedy? No tak nebyť toho, tak dneska nemám tuto manželku, kterou lúbím, a nemám dieťa, ktoré... No to jo, to dneska, no ale tenkrát, jestli jste... Ne, tak vtedy som hudba, hore, dole, krížom, krážom, všetko. Jo, že jste se v té hudbě k tomu jako trošku... Áno, lebo tak bavila ma hudba bola prvorada pre mňa a ten vzťah, bohužiaľ, bol taký, že išiel vždycky nábok, dostratená a... No a teďko už tahle ta pani, to už... Tam už... Áno. Jako jde hudba trošku stranou. Tak vtedy... No aj ide, ale vtedy som napríklad odišiel na koncert v piatok a vrátil som sa vo štvrtok. No tak ten... Ale koncert bol len cez víkend. Co ste tam dělal? No tak bol som s chalaňmi vonku a jo. Na hoteli niekde, čo ja viem, zišli sme do Tatier. No a to chudá holky teda. Tak vtedy som to tak nevnímal. No ne, myslím, ty holky, to vám nevytýkali?
No vytýkali, proto vytýkali, jsme se rozešli. No vy jste pak ochladnul a našel jste si jinou. A zase jste v pátek odjel, abyste se ve čtvrtek vrátil. Ale teda se vrátím už druhý den. Teď už druhý den. Abo ráno. No, teď už to bude dobrý, ne? No jasné, že už jsme svoji. Jo, takhle, vy jste nevěděl ani, na který ruce ho máte, že? Jste udělal takhle, jako... Jste si ho vzal jenom sem teď, ne? Já, když jsem vás tam viděl, jak jsem si říkal, ani prsten nemá, teď koukám tady. Ne, jako nenosím ho často, ale nosím... Jo, tak když je jako vystoupení nějaký. Mám to jak talisman taky, že? Jo, takový talisman. Koncert, alebo na nějaké velké věci. Aby jak... žena viděla, že jako ho nosíte. No, tak ona vě, že ho nenosím často. Ale zas... No tak na tom to nestojí, že jo? Tak, to jsem to byl. No, přesně tak. No a tuhle písničku, co nám tady zaspíváte? Uh-huh. Co to je za písničku? Tak já jsem hlavně musel vybrat takovou písničku, kde se nenadává. No. A tak jsem vybral. Na to koukají děti, to nejde, no. Jo. A poprsí, vy máte jako původní poprsí? Ne. Ne. Je to jako sortiment. Jako. Je tam co, něco tam zůstane. To zubnout nemůžu. No, ne, tak já se ptám, dneska už to jako nepřekvapí. Akorát, že mě zajímalo, jak se to pak chová, když člověk hubne třeba, že jo. Protože ono to může být jako blbý, ne? Tak to si člověk nechá dělat na nějaký proporce a pak tomu zubne, tak to může být problém. Ne, to se zase pak jako naplní. Jo, no ne, že pak třeba se nemůže potopit ve vodě. Tak ten implantát nezubnete, ten jako nejde. Ten... Implantát? No. No to vím, že nezubne, ten tam ne. Zůstane. Já jenom ten podkožní tuk jako se... Já vím, a takový implantáty nedělej, že by se uvypustili? Třeba na 14 dní? Tak nevím o tom. A pak by se zase dopumpli. Mm. No, ale a to je jediný, co máte? By si měla mít dalšího. Jo. Jako jednou to nechám potom, až bude potřeba, tak třeba něco ještě dodělám. Jako. No to vím. Začne vyset, ale teď ne. Myslím no. Obličej. Já taky čekám zatím. No. Jo. Ale ne, tak zatím máte jenom prsa teda. Ano. No protože dneska to už je základní výbava. V 18 už ty holky mají půl těla jako novýho. Bohužel taková doba, no. No bohužel ne, tak to dělají dobrovolně, tak jim to asi vyhovuje. No ale ta dieta, co jste říkala, to znamená, to se dělá kvůli tomu, abyste měla ty svaly, aby byly vidět. A v čem spočívá ta dieta? Co nemůžete jíst jako? No, tak já, co moje nejčastější jídlo je, tak snídám vajíčka na různé způsoby. A potom k svačině mám rejži a maso. V obědu mám rejži a maso. K svačině mám rejži a maso. To jíte líp než já. A k večeři mám maso a zeleninu. Změna. Čili vy jste jmenovala asi 6 jídel teď. No, pět. Pětkrát denně jim. Ale někdo může jíst 3x, jak to má rád. Já jsem tak, mám raději víc těch jídel za den. No, ale jsem stejně furt hladová teda. A vy jste furt hladová? Jo, furt jsem hladová. No, to znám, to chápu, no. To je hrozný, ne? Dneska... A když nemusíte držet dietu? Tak si jím jak čuně. Jo, jako hodně jíte? Jím hodně, jakože manžel vždycky říká, že kdyby lidi viděli, co všechno
sežeru, tak by se ti byli. Já mám ráda jídlo. Já mám ráda jídlo. A co si tak jako dá? Co je takový jako úplně nejoblíbenější, na co se fakt těším po tom 21. květnu, až odsoutěžím, tak je langoš. Langoš? Jo. Ale takový to musí být ten pouťovej, ten na tom přepáleném tuku, že jo, ho cítíte ještě tak minimálně 5 hodin poté. Takový zabiják. Jako. To si dáte ráda. Česnek, kečup, sír. Jo. To je... Každý má jinou. Někdo má právě hezká ty záda, zadeček a tak. No co tak může mít za pěkný partie, no? Tak já třeba budu ukazovat tu zadní pózu. Vy? Ano. Vy to stavíte na tom zadku. A na těch zádech a tak. Čili pro vás je výhodný být hlavně ze zadu. No tak jako budu doufat, že i ze předu se jim to bude líbit, ale... To je krutý, takový fitness, jako. Prostě jako činky všechny. Ne, my jsme prostě pak zjistili, že vlastně to nejlepší máme vedle sebe 10 let, tak jsme se do sebe zamilovali. Jo. No tak je pravda, že tohle to, jak vám tam takhle drží, to by vám lecterej muž asi ani za prvé by na to neměl dispozici a za druhý možná ani pochopení, že jo? A vy taky, když on potřebuje si zacvičit, mu takhle pomůžete? Jo, no to si přeze mě nepoleze, ale... Ale jo, já hlavně chodím ráda na turnaje, protože on už má vlastně tady má dneska nejúspěšnější tým v republice. Má pod svou nejlepší MMA bojovníky, naše nejúspěšnější profíky. Takže ráda chodím se dívat na ty gala večery. Na to MMA. Mně se to líbí. Je to takový docela ostrý, ne? Je to ostrý, ale já jsem ho tak poznala vlastně, když ten sport teprve tady stoupal. Dneska už je to fenomén, vyprodává se O2 Arena. Ale dřív prostě už tehdy se mi to líbilo. Jo, takže vám se líbí takový chlapi opravdu jako opravdický. Jo, opravdický. Jo, se jako řežou trošku a tak. Tak je to sport, samozřejmě no ne, jsou tam nějaká je. Pravidla. Já vím, že pro spoustu lidí je to velmi tvrdý sport, ale zase myslím si, že je férový. No tak je, no a tak některý ženy na to nemůžou koukat takový křeš. Jo, já to chápu, já tomu rozumím, že to někdo jako odsoudí, to chápu, ale já ráda jsem jako v té první řadě a tu atmosféru jo, miluju, jo. Trošku od krve, jak se otřete. No, to nevím, jestli třeba s Kalim byste si rozuměli. Se na mě chudák podíval. Jako v čem? Taky jsem jako se chtěla zeptat. Ve všem, jako. No. On je pořádný, to teda mě, to, no. Mě to, to musím říct, já jako jsem, po mně se říká, jsem neurotický mýval. Já mám jako doma pořádek, ale opravdu, jako, že mě tak nahnete doma se skleničkou a já to zase posunu. No už to nějaká porucha, já si myslím, no, že mám to poruchu. Je porucha, no. Takže to vás zaujalo, že? Jo, že byste si spolu doma pořád uklízeli, jako. Mohli byste si udělat nějaký bojový umění, jo. Úplně pořádný, kde se kdo kam koho uhodí přesně. Já on to řekl správně, já když mám pořádek, tak jsem klidná, že jo? Mě to dává klid. Takže já... nakonec, že byste si opravdu já... rozuměli. To je zajímavý. No, len já nevím držet dietu. To nevadí, abych nevařila, takže by nic jiného nezbylo. Ono byste hubnul mimoděčně, jako. No. Za tím pádem zás by som nechodil domov. Takže by to ochladlo. Kali okamžitě stydne. Jakmile není na to. A vy nevaříte doma? Jo, já jsem jenom říkala, že by hubnul tak, že bych jako nevařila. A vy vaříte teda, a váš pan manžel taky vaří? Manžel vaří snídaně o víkendu, nám dělá vždycky vajíčka. Snídaně o víkendu, máte pořádek i v tom, kdy kdo vaří? Jako, jo. No ne, prostě on to tak má jako daný takový rituál, že dělá ráno vajíčka. Máme celá rodina rádi vajíčka, i náš syn, tak se jedí vajíčka. No, já mám taky rád vajíčka, no. No. Na všechny způsoby. Ivanka taky má ráda vajíčka, jenom nemáme vajíčka, ale jinak máme. A oba říkáme, ne, to by sem si dali vajíčka. Už tady zase nejsou, no. A bylo jich tady 10, hele, a ono za 2 měsíce je to pryč. Ale tak často na ně vzpomínáme, no. Jako na hotelu jsme na dovolený, to je tam je vajec vždycky, že jo. Tam je to začne nudit pak už. To já miluji. Vejce, vejce, vejce. Umíte nic jiného, než vejce furt. No a teď, až vy dosoutěžíte, tak už to s tím skončí ta éra? No teď už zase máme právě s tím mým trenérem, protože ten zase dělá překážkový běhy, tak jsme se hecli, že dáme překážkový běh nějaký. A vy furt takhle si jako dovádíte. Já mám ráda výzvy. Výzvy? Mm-hmm. Tak to jako Marta tamhle.
Hele, počkejte. Za rok se tady sejdeme, to budete čubrnit. No ne, ale vy teď chcete dát na překážku i běh? No tak zase nějakou ale to jako není taková sranda, jako dělat pózy, hele to. A musíte opravdu běžet a skákat přes ty překážky? Viděla jste to někdy? Viděla, já jsem už taky běžela. Jo, no. To nebudete moc běžet v podpatkách. Ne, to... Víte to? Vím to. No. A taky se nebudete moc naštěuchnout před tím během, jako. No to před tím během ne, ale jinak můžete být normálně. Jo. Mě jde hlavně o to jídlo. A vy poběžíte sama ty překážky nebo s tím? Ne, s týmem. Právě s tím mým trenérem, s tím Martinem Svobodou, ten to běhá, ten byl v tom jako špička, takže. Jo. Ten mě na to proč potřebujete běhat přes překážky? Já furt mám ráda takovýhle jako věci nějaký, jako dávat si nějaký cíle, mám to ráda v tom životě. A třeba doběhnout pro nákup, to vás nebaví? Tak. Taky. Taky? Jo. No. Taky já. Ne, pravda, že já si to spíš teda volám domů dneska, když už je ta možnost, tak si radši no, zavolám. Dneska, no, to je pravda. No. Ne, já myslel jsem něco takového, jestli v tom se jako nevyžijete v nějaký takový péči o domácnost nebo tak. Jo, no to já vám říkám, že mám ráda ten pořádek, takže já furt uklízím. No a manžel to respektuje, ten váš pořádek? Jo, on už je chudák, on se přizpůsobil. On je taky takhle pořádný. No, on musí být. Čili ten je oddělaný. On je chudák, on je. To myslím, taková celá rodina. Ona to začala, maminka, ne, už babička to začala. Jo, no, to máte rodový, no, to se děte porucha, když vyšije, no. To, a ono se to přistupňuje ještě. Jo, je pravda, že když jsem víc ve stresu, tak jsem ještě pořádnější. Jako jdete si uklidit, jo? No, že ty trika už pak jsou ještě podle barev, jako. Jako ve skříni, jo? No, tak to komínky musí být. Jo, komínky? No to. Vám někdy rád ukázal moje šuple. Ale mě nevadí, to je abstrakce. Ale já bych vám to složila, mě to jako nevadí. No vy byste to sice složila, ale to je nakrátko, když víte, jak to je. No proto já bych ale s takýmhle chlapem nikdy nemohla být. Neukazujte na mě tak vulgárně. Dělejte tak jako, že dneska s takovýmhle chlapem bych nemohla být. To já jsem v té dietě, tak už je to taky vyhrocenější. Na to vám je všechno jedno, hlavně aby byl pořádnej, no to je deziluze teda. Ne, je to strašný, protože vás to normálně, já sama cítím, že mi to jako vyčerpává. No ne, vyčerpává, ale třeba, že bychom si večer poslechli hudbu. No to jo. V bordelu. No to. Ale to můžeme v tom bordelu, si no pak jako budete lehnout a já to uklidím. Na zemi, napili se trošku, pustili si hudbu. No, ale to jo. Ale... Ne, to zničí všechno, tenhle pořádek. A podle mě každý nějak švihnutý, no, tak já se švihlá tím pořádkem. Ne, ale tak jako já chápu, že pak se to musí uklidit, ale furt mít uklizeno je k ničemu. Nemáte ani radost z toho, že ten bordel zmizel. Žádnej nemáte. Ale jo, to víte, že tak mám doma syna, tak ten ho udělá. Ten jo, hodně posunul, jako tu... A co udělá syn za bordel, jako? Tak hraje si. Jo, on si hraje. Že hračku tam nechá. A to je podle vás... Sušenky, že? Tak jako jí samozřejmě drobí, tak je no to děti dítě. Dělají, že no, jedí. No, takže no. Jako taky máme. Máme pejska, teda bez chlupů jsem pořídila, protože... Bez chlupů, no. Takhle, on je měl, ale vy jste mu je oholila. Oholit, vyluxovat a běž do pokojíčku. Jo. Taká to je výhoda. No, a čistíte moje zoubky a tak? Ne, to zoubky nečistím, ale kupuju ty kostičky, že se jako čistící, takový ty dentální kosti dělají, že pejsek žvejká a tím si čistí zuby. Jo. No, žvejká, čistí si zuby. No. Si vystříká ústní vodou, resil. A jde do boudy, jel. To jste nikdy neslyšel. Ježišmarja. No tak tohle, to, co popisujete, to si myslím, že jde nějakou dobu vydržet, ale že to může být v tom tak, když ten partner se přizpůsobil, to jste měla štěstí. Jinak já myslím, že to ten vztah zničí. Ne, on je taky pořádný, ale člověk. Jo. Mm-hmm, velmi. Manžel na chlapa je velmi pořádný. On dlouhou dobu žil sám, takže si musel sám jako všechno uklízet. No, když jsem sám, tak dělám největší bordel. On byl pořádný. Když jsem k němu poprvé přišla, protože takhle, já jsem u něj vlastně ještě bydlela i zadarmo. Jo, takhle. Jste se kamarádili takhle u něj doma zadarmo. Ne, když jsme byli ty kamarádi, tak... Jo, a vy jste u něj 10 let bydlela, kamarád. Ne, 10 ne. To je kamarádství, jak když půl roku.